A já jsem Aki a dneska vás vítám u dalšího Robloxu tady s Vandou. Čus, já jsem zmizel, protože já jdu radši za tou Enid, nebudu tam vedle Maki, přece ne. A máme tady pokračování, minule jsme měli Wednesday Day a teďka máme Enid. Na to jsem se těšila mnohem víc, takže musíme mít trošku nabitější, jak to říct, rozhovor tady s váma, ne. Enid je mega, ježišmarja, ty jsi teda taková oplácaná, ale ona to byla. Moje nová holka. Ona má ten svetr, cool. No nic. Líbí se mi Enid možná víc kvůli tomu, proč tady sakra pudl, kvůli tomu, že je taková nabitější, že je taková veselější a hlavně se mi líbí, jak češe vačice. Češe vačice? Ano, Venda vůbec neví, o co go, proto to říkám. Češe tam vačice a vy víte koho, pokud jste to viděli, tak někoho tam pozve na rande, který vlastně pak už na to nepřijde. Králíček! Oh, ježiš, to je cool, jsem zvědala, jak bude vypadat ten konec. Je cool, že to je dělaný vlastně do její barvy, což logicky je dost pravděpodobný, když předtím jsme měli černobílý a teďka to máme takový spíš růžovo-modrý, takový je barevný. Takový, jak by se řekl, i jako pastelový mně přijde. No, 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 jasný, jasný. A jsem upřímně ráda, kdo to neviděl, ale ona vlastně ta herečka tak měla hnědý vlasy a teďka přešla spíš trošku na blond, což jí sluší mnohem víc. A těším se na další sérii, protože se herečka učí mnohem větší kousky, takže to bude mega cool. Ježíš, to je tak hezký. Ježišmarja, já úplně čumím, jak Makina jste úplně mimo. Jo, jo, no pravda. Je to takový roztomilý, jo, takový prostě, že vás to úplně zahřeje. Zní to zahřeje, tady jsem nějaký srdíčka, no. No, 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 že to je tak prostě víc nabitější. Přesně, jako řekla bych, že ježiš, tady axolotl, dobře, tak nic. Je to víc nabitější než černobílá, jednoduše. No to je pravda, no, tam to bylo takový hodně depresivní a teď to máš takový hrozně ťuťuťuňuňuňu. Přesně, přesně, už rovnou prostě poznáte podle těch barev, jak asi na vás bude působit tyhle obíčka. Samozřejmě opět dvě obíčka budete mít v popisku videa. Protože si to musíte zahrát, protože vím, že hodně z vás má vlastně ten seriál rádi, protože když jsme měli nějaký stream nebo tak, tak jste se furt ptali, když jsem už několikrát odpovídala, že jsem to viděla, tak furt jste se ptali. Navíc už je to celkem starý seriál, co si no, budem tam byla džusna. Právě, když už to tak jako v podstatě budem na to tím přemýšlet, tak v podstatě je to už starý seriál. Je to už starý seriál, je to pravda. Což... jako, jistě je, když ten seriál jako už je tak starý, tak furt má takovýhle hype, tak je to celkem hustý. Jo, to je pravda, to je taky pravda. Bože můj, takových barev na mě, to je až možná moc, jo. Jo, fakt, mně se to líbí, mně se to líbí. Až moc zářivé, nebo nevím. No, to má vyřazovat prostě úplně tu pozitivitu. Já nesnáším jenom takový ty lidi, kteří jsou úplně až extrémně pozitivní. Jo, to že... já taky ne. A ona jako je pozitivní, ale mně se prostě, já nevím, mně se líbí, že, já nevím, jak popsat tu její povahu, jo. Je pozitivní, ale zároveň, když jde o nějakou věc, kterou chce, tak si za ní jde a je taková úplně zapálená, takže tak, no. Zapálená jako doslově? Doslovno? Jo, jo, v podstatě jako jo, že prostě pak dá do toho prostě všechno. To se mi právě líbí, jako asi na její osobě. Osobnosti takhle, na její osobnosti. Já myslím jako, že doslova, že je zapálená, víš, ale v pohodě. Jo, mě to je jasný. Ne, ne, ne. Takže to se mi hodně líbí. A zároveň, že i vlastně tu Wednesday jakoby trošku... rozpálila. No, teďko musíš zase op. Jo, jo, mám to, mám to, mám to. Já jsem právě koukala, jestli jsi teda prošel, anebo ne. Jo, ty jsi to takhle pochcávala. Ano, musím se přiznat, že ano. A navíc se mi líbí, že mají dobrý vztah s věcí. Cool. Já furt si říkám, že prostě tomu kurně říká věc, když to je jenom ruka. Já nevím. Já nevím. Řízek se připojil. Řízek se připojí? Vím o tom, o tom, cool. Mám to. Jo, teďka tady určitě ano. Krása, krása. Teďka si vemte, tady jsme měli takovou teďka pasáž trošku tmavším. Frej, to jsi si měla zahrát s majicem. Přesně. Já mu to, ne to, asi, ne, psát mu to nebudu. Jo, pošli mu to. Ne. Musíš mu to poslat, ten na tom bude 24/7. Odpovíme mu.
Když máte nějaký trichtýř dokonce, pěkně. Trichtýř, krásný. Proskoč, to je cool. Že musíš jít rovně skrz to. Jo, to je jako kladina, cool. Krutě přísním. Ježiš, tam se dokonce i nějaký rýzátka už. Rýzátka, ježiš, to je hustý. Ježiš, mně se to líbí, že to je takový prostě fakt hezký, roztomilý. Ale nejdu zas až moc roztomilý, viď? Nebo... No, jako jo. Svým způsobem je to fajn. Je to na takový ty přiměřený ještě... Úrovni. Úrovni, ano, přesně tak. Ježiš, už já to musím dokoukat, lidi. Jak zase dokoukat? Ty už to viděla dvakrát, tak co? No a co? No, že tak a říkáš dokoukat. Se mi to no, já na to koukám. Víš, takže to musím prostě dokoukat. Dobře, no. A je to takový prostě nabitý. Proč? Čekám, nebo nebudu čekat, kašlu na tebe. Ne, nemusíš. Očividně to bude mít stejně asi počet stage, jako měla, i když ne, bude to mít ví. Ty já teďka nevím. Ne, podle mě to bude mít stejně počet, těch 74. Nevím. Jo, ten týpek se jmenoval Crackstone, už to vím. Jakže? Crackstone. A jaký kluk, nebo co? Ten týpek, jak tam byl takovej čaroděj, nebo jak to mám popsat. Aha. To holí, tak to byl Crackstone, a furt Crookstone, co? Dobře, Crackstone já, to byl. Okay. Venda neví, yeah. Ale to vůbec nevadí. Maky, pojďme společně na skluzavku. Skluzavku, tak jdem. Ježiš, yeah. Dobra. Ježiš. No. To byla velmi šílená. Velmi šílená. A to je skluzavka, která je hodná Enid. Která tě zabije, prosím tě. No právě. Ne. Ne, že, jako je tako, že je taková šílená, takhle to mám na mysli. A? Jako jo. Nebo se mi i v rámci možnosti líbí, že v tom seriálu máte zase herce, který absolutně jako nikdo v podstatě nezná, krom Wednesday, ta už hrála jako v celkem dost filmů, jakože celovečerních, který prostě znáte i na Disney Channel nebo tak, ale ty ostatní lidi třeba jsem vůbec jako neznala, takže to se mi třeba líbilo, že tam zase obsadili prostě který lidi, který se jako vyšvihli. To jako pomohlo jim to v kariéře jednoduše. Jak hovado jim to pomohlo. A tak to většinou si vem jakože i klidně Stranger Things nebo i něco jiného. Jo, to je pravda, no. Ježiš, no tady u toho na to počkám, to až to uvidíš, tak ty jo. Ježiš, ty jsi nějaký rychlej, ne? Taky jo, už mám 50 česků, no jsem tady jako musí se nechat, že jedeme takovej speedrun? Celkem jako jo. Trošku, ale... Čuž jako na ty sedíčka. Jak se točí dokola? Jo, tak tady mě trošku nesím, musím koukat dolů, jo, nebudu koukat nahoru, protože to se mi moc nelíbí. Nebo jako je to hezký, ale bolí mě z toho hlava. Takže radši zůstaneme takhle, vypadal to mega cool a jdeme pospadit zase nahoru. Ježiš, my jsme na konci. Jako jo, no, ale koukám, že na konci není jiný, tady tam Zajda. O, škoda, ale bude to mít méně stagí, protože mám ještě 10% jenom. Vypadá to, že jo, no. To bude tak 65, nevím. Nemám páru. Ale škoda, že na konci není teda jiný, no. To je fakt škoda. Myslím tak je to 62? Ne, nevím. Tak co? Nevím. nevadí. Vy mi napište lidi do komentářů, který ovíčko se vám líbilo víc. Jestli Wednesday, anebo tady Enid. Samozřejmě, jestli jste tým Enid, nebo tým Wednesday. Samozřejmě, jo, má tady i zábavný park. A řekla bych, že tady možná i... Ne, dokonce tady není portál na Wednesday. Divný. Ale počkej, dík, my máme... Já mám 98,4%. A jo. Tak je to divný, nevím. Tím pádem asi to moc nedomysleli, bude to kratší videjko, ale já si myslím, že vám to jakoby nevadí. Napište mi do komentářů, která dívka se vám líbí víc v seriálu a který oby se vám líbilo momentálně teďka. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.